Ahoj, jmenuji se Lenka Černá a pojďme se dnes zaměřit na téma krize středního věku. Ať už ve svém okolí, tak ve své praxi velice často slýchávám, že na něj přišla krize středního věku, pořídil si sportovní auto, pořídil si milenku a o krizi středního věku se mluví poměrně často, ale nikdo nevysvětluje, proč vlastně krize středního věku nastává a jakým způsobem s ní pracovat. Já osobně si myslím, že krize středního věku se tak trochu i jako omlouvá, že to je něco přirozeného a naprosto normálního. Já zároveň ale vnímám, že to je určitá psychická disbalance nebo nějaká nerovnováha, která v našem životě nastává. To další, o čem jsem přesvědčená, že krize středního věku nepostihuje jenom muže, ale i ženy, akorát každé pohlaví se s tím vyrovnává trochu jiným způsobem. Obecně bych řekla, že to vyrovnávání se je buď tou moudrou cestou, a to je hlubší sebepoznání, anebo je to samozřejmě cesta ukájení se skrze nové věci, nové auta, hromadění majetku a určité výstřelky, které nám ale to štěstí nepřinesou. Takže krize středního věku postihuje nejenom muže, ale i ženy. Další věc, která je velice důležitá, abychom si uvědomili, že za všechno v uvozovkách tak trochu může náš mozek. Mozek nám během 35. roku života, kterému se říká takzvaný poločas života, začne generovat určitý typ myšlenek, který předtím negeneroval nebo nepřicházely na naše vědomí. Ten typ myšlenek se týká smyslu našeho života. A najednou se sami sebe začneme ptát, proč tady jsem, z jakého důvodu tady jsem, proč sem přicházím, jaké je moje poslání, čeho bych měl dosáhnout, dosáhla jsem už toho jako dobrých výsledků, nebo bych měla dělat něco jiného. Samozřejmě jsou zde myšlenky smrti, ať už naší vlastní, tak i blízkých. A my sami z toho můžeme být zaskočení, že najednou naše vlastní hlava generuje myšlenky, které tu předtím nebyly. Zároveň je ale dobré si uvědomit, že to je něco, co je zcela přirozené a je velice důležité se právě od toho 35. roku života začít zabývat tím hlubším významem těch myšlenek a zabývat se tím, jaký je tedy můj smysl života, proč tady jsem, jak mám využít svůj potenciál, co mám dokázat a vlastně ty myšlenky nezahánět. Právě v momentě, kdy my ty myšlenky začneme potlačovat od toho 35. roku života a nevěnujeme se sami sobě, tak nám začne vznikat vnitřní pocit hlubokého neuspokojení, který máme tendenci kompenzovat tím, že si třeba nakupujeme oblečení, auta, šperky, tím, že vyhledáváme nové známosti, snažíme se znovu probudit a plně si užívat náš sexuální život, ale bohužel často mimo domov. Ale tím pravým důvodem je to, že my neřešíme právě tohle hluboké volání, možná naší duše, a neumíme se zodpovědět na tak zásadní otázky. Pojďme se podívat na rozdílnost myšlenek u žen a u mužů, nebo řeknu toho smyslu života. Co se týká smyslu života, tak ty odpovědi si musí najít každý z nás zcela sám. Neexistuje univerzální odpověď na to, co je smyslem života každého člověka. Pro někoho je to prožívání radosti, pro někoho je to vydělávání peněz, pro někoho je to to, že činí druhé šťastnými, pro někoho je to poznávání a spousta zážitků, takže může to pro vás být úplně něco jiného, než třeba pro vaši partnerku nebo pro vašeho partnera. Důležité je si uvědomit, že ta hlavní mise, nebo to, co my vnímáme jako ženy, tak je to být dobrou partnerkou, být dobrou matkou, mít fungující rodinu, mít ten vlastně ten krb a to teplo domova a samozřejmě se i uspokojit z hlediska našeho profesního. Ale ten primár je v tom být matkou a vytvářet teplo toho domova. U mužů to naopak bývá úspěch, bývá to profesní oblast, bývá to ta práce a ten
ta schopnost zajistit tu rodinu, schopnost vydělat ty peníze a být úspěšný. Pokud v těchto dvou oblastech se nám vlastně nedaří, tak právě přichází ona krize středního věku. Pojďme se podívat na řešení celé situace, jakým způsobem to vlastně řešit. Já osobně si myslím, že je to ideální čas, ten 35. rok života, ale samozřejmě i pozdější k tomu, abychom se začali věnovat sami sobě. Abychom si uvědomili, co my v životě chceme, jaké jsou naše touhy, jaké je naše skutečné poslání. Jestli uplatňujeme svůj vnitřní potenciál, jestli děláme práci, která nás doopravdy baví, nebo jestli žijeme s tím správným partnerem, partnerkou. Nebojte se začít poznávat sami sebe a jít do té hloubky. Samozřejmě můžete ve formě osobních konzultací, třeba se mnou, s mým týmem koučů, nebo s jakýmkoliv průvodcem, u kterého vnímáte, že je pro vás inspirativní a může vám předat nějaké myšlenky. Ten primár je ale v tom, aby jste se zastavili, aby doopravdy jste si dovolili se zastavit a říct si, a žiju doopravdy naplněný život, mám svoje vnitřní zdroje, jsem vnitřně šťastný a naplněný. A to jsou právě ty momenty, které vám mohou pomoci od takzvané krize středního věku. Nepřichází do našeho života náhodou a je to určitě ten moment, kdybychom se všichni měli zastavit. Tak to bylo pár mých tipů ohledně krize středního věku. Určitě budu ráda, když se mnou budete sdílet vaše zkušenosti, jaké máte. Určitě se mě nejspíš budete ptát, jak řešit krizi středního věku ve vztahu. Pokud postihne váš protějšek, tak na to natočím další video. V každém případě budu moc ráda, když se i od vás dozvím, jak třeba řešíte krizi středního věku, jak ji vnímáte a jakým způsobem s ní pracujete. Takže děkuju moc, že jste mě sledovali, mějte se krásně a těším se na vás zase někdy příště.